S tímhle půjdete, paní Matějčková, do lékárny. A tohle já pošlu do domova důchodců, aby vás tam přijali. A mám dneska ještě rozestýlat, nebo už budu spát jinde? To nepůjde tak rychle, babičko. Jen si klidně rozestelte. Já to budu popohánět. A potom jsem se chtěla zeptat, pane doktor, víte, podzim máme hnedle na krku a já nemám objednaný uhlí. Mám si to uhlí objednat? No to si rozhodně objednejte, abyste přes zimu nezmrzla. Ale já myslela, že když to pan doktor popožené... Když, tak my to uhlí od vás odkoupíme. Ale my tady přece netopíme uhlím. Tak to prodáme nějakému jinému pacientovi. My tady budeme prodávat uhlí. Tak vám za všechno, pane doktor, moc krát děkuju a zaplať vám to pánu. Ještě tam nejste, paní Matějčková, tak to nezakřikněte.